novým malým domečku schovaným pod horama. Tam by žila asi zbojnická princezna. Víte tohleto? To je tady v Alpách hodně, jo? To je tady proto, aby když krávy, které se tady všude různě pasou, teď nevím, co nejsou, kdyby náhodou chtěli jít dál a dál, tak aby to nepřešli, to slouží jako taková přirozená bariéra proti krávám, kutí holky. Tamhle jsou ty naše velký hory zatím.